můžem. Ještě než zaostří, co říkáte na myšlenku vlastně toho vlastenectví, která tady to všechno dává dohromady. Hlavně je to, že my jsme si měli vlastně udělat úsudek u naší národu jako slovanského, jednak kvůli vlastenství, kvůli rodáctví, aby jsme nezapomněli jako Češi, že jsme Západočeši, a že slovanský národ táhne jeden spolu prvobytně pospolně a neměli bychom se rozkouskovávat. Nýbrž v této oblasti naší České republice je jiný systém a jiný systém vedení z toho systému určitě dodáli. Jednak je jiný modul žití, nežli bývalý socialistický, ale byť by rádo se sem nabourávají určitý zahraniční špičky, která už nám to vlastnictví kazí. Super. Tak jo. Děkuji.